Aby to nebylo prostý. Já jsem vlastně pokračovala v těch souborech a začala jsem se inspirovat různýma obdobíma v dějinách umění. Takže tohle jsou moje první fotky. Takže kdo takhle fotí dneska, nebojte, za pár let už tak fotit nebudete. To je právě důkaz toho, jak ta fotka může klamat. Je reklamní kampaň pro tady modní návrháčku Elišku. A pak by se mi líbil jeden detailní záběr produktu, protože Eliška dělá vlastně i čepice, ponožky, kabelku. Učím semestrálku, takže to je úplně jedno. Sama jsi to vymyslela, takhle. Ukažte ruce. No. To je super. No, to vypadá. Musíš mít nějakou takovou známá a ještě udělám znovu. Můžeš odpočítat. 3, 2, 1, teď. Ale to by že lepší. Sednout, no jenom způsob. Prostě. Takhle. To si první. Jo, tohle je skvělé. Tak, 3, 2, 1, teď! Ale jinak můžu.